Dámy a pánů, jsme ve videu a dneska si zahrajeme nějakou zombie, jako vlastně apokalypsu. Ne, kam tam už je 12, kamu. Ach jo. Jo, jsem v autobusu, Tak já se sednu tady vedle někoho, já nevím. Se vedle nějakého... Už jsme tady. Hele, naše škola. Bude to naše? Je to naše? Paní učitelka, jo? Jako vážně. Ale já nechci do školy. No jo, fakt, naše učitelka. Teacher. Dobrá hudba, kámo. Karen. Se jmenuje Karen. Jo. Hezká třída. Čas. Poslechněte si ten zvuk, když já mačkám na skok. Tyva, to je divný. Pardon. Dá tam doskáčeme, to je jedno vůbec. A kde máme asi třídu? Co to je? Za 100 robuxů? Já nemám robuxy. Mám 0. Čau. To je naše? Jo, to je naše. To je moje místo, aby se dalo jméno do... Jo, to je moje. To je blbec. Čau, kámo, můžu jít sám. Co to je? Principál, neznám. Židlo, dosa, wow. Čau, kámo, jdeme na hodinu. Tady je naše třída. Co seš ty, zač? Halo. Hello, Karen. Píše do chatu jako. Můžu taky napsat něco? Jo, jsem první v chatu. Jo, co? Máme si sednout, okay. Jak? Co? Hlas? Nevím, co to je. Gamu Ronaldo? Jo. Hezky pěkně. Kam jde? Kam jdeš? Si ukaž. Tak čau, já jdu za ním. Tati, já už chci do školy. Teda ze školy. Tak, co? Co ukážeš? Chcípok. Já tady ti budu skákat po hlavě, nebo? Já jsem tam nevadí. Co? Mám jít za tebou? Dobře. Já jsem se lagl, co poslední. Já tady jde na židli. Dobře, let's go to me. Jdeme za ním, kamo, dělej. Hezký jump, kamo. Dělej, počkej, my jdeme do toho. Do hladomorny. Hej, tam nic nemají, žádný zboží, tak pojď tam jdeme. Já chci židli, já mám židli, moje. Co dělá? Já tady budu dělat parkour, naději. Můžu na? Jo, na. Jaký food, kámo, když tady nic není, tak jak si můžu dát do nějaký ten jídlo. Hej, halo, kámo Ronaldo. Hej. Otevři ty vrata! Otevři ty vrata! Pane bože, kam mám jít? Tam je taky zamčeno. Počkej. Co? Ronaldo, lidičky, wow. Co? Co tam píšeš zase? A nic nebudu psát, doufám. Tak, já tady budu stát. To je zamčíno. Kámo, co seš tak? Zamčíno. Co? Oh no, let's get away. Tak já budu tady. Tak. Ježiš, to je divný, kámo. Tak. Dělej, jdeme. Pojď. Hop. Lagy. Hezky. Ronaldo. Wow. Pojď. Otevřeno. Co děláš, ty? Kámo, já chci projít. Jo, bla, jdeme. Chci jít. Halo, dělej. Halo.
No tak je, šup. No, Bats in school. Ježiši, tady je nějaká noc. Co? My se ještě učíme. A co tady je? Halo? O, hele, chlíč. Kdo se bral? Zdá. Oh. Halo? Halo? Já koukám zvenku. Tam je green, kámo, tam je nějaký pěsňák. No, absolutně nikdo není. Halo? Je tam někdo? Halo, policie! Tak otevřete. Jde někdo, nebo... Što? A dobrý den! Víte, že je nějaký zombík. Dobrý den. Halo, lidi. Hezky pěkně. Zombie, pomoc! Co dělá? Tak čau. Můžeme otevřít ty dveře. FBI! FBI! Co tam? Hop. Čau. Už tam není. Hej, vrata, otevřený, yes. Čau, na schod. Kde já tam chci jít? Já nemůžu. Co zavřel? Volte tu skip. Ježiši. A počkej, můžu jít k oči. Toč. A už nějaký film se pustí? Aha, zombíci. Tak jsem... No to, kochu. Dneska... Hezky pěkně. Ty káva, co to je, tak si. Zombies. Sakra. Tak otevři dveře, ať jdeme ven, já se bojím. Ne, kecam. Co? Nechápu, třeba tady, nevím, tady. Já jsem proto. Jsou on je kousnutý. Ale ty seš fakt blbý. Juchu, můžem. Tak čau. Kam ty si vem židle a jedu sem. Hej, a jsou tady nějaký prkna nebo něco, aby jsme... Tu. Hezky, kamo, jak chce páčidlo. Může i pálku. Můžu pálku? Ne. Mám páčidlo. Hezky. Hej, on kdo nás tady zavřel? Rozšimujte ty brata. O 4 hodiny později. Dobře. Fuj, ale kámo dost už. Dobří ty vrata! FBI. FBI. Má někdo? No, všichni iPad, tam Ronaldo. Nevím, co dělá. Tak kde otevřete ty vrata? Tak šup. Wow. Halo? Halo? Co? Wow, kamo, jumpscare? Otevři! Dělej! Kdo tam je? Kdo tam je? Kde? Jo, yes! Čau, kamo! Juchu! Osvobozený jsme, tak čau. Jo, teď už někdo koupil. Dík. Kámo, jdu. Já fakt, mně se to tady nelíbí moc, můžu? Já můžu skočit. Kam co mám volit? To je bylo tohle.
Se zase páčidlo. Kámo, co? Hello. Co? What? A kam co? Kam mám jít, nebo co zase? Pojď. Já jsem, Jo, ty seš tam. Co ty? Smack, neznám. La. Nezabije. Zabije! Zabij, pomoc! Tak jsem chci pomoct. Sakra. Co? Že můžu být zombík, jo? No, nechci. To je zbytečně drahý. Já si počkám. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jsem tady. Wow. Wait. Tam co mám dělat? Wow. Kámo. Můžeme. Ne. Přeskočil. Ne. Kámo, to nejde. Můžu se regenerovat. Ty vole. Tam ale to tím. Kam to půjde teď? Že to nejde sem. Co? Kam moc to je? Halo? Tak dělej něco, ne? Halo? Kam to co jako? Mám skočit co nebo co? Co máme mláčit? Fuj. Co to je? To je to stejné. To nesnáším. No. Ty jo, vole.